Dobrý večer, vážení diváci televize Barando. Vítejte u mých zpráv. Po prázdninové přestávce vás opět vítám u tohoto pořadu. Pro někoho dobře, pro někoho špatně, ale tímto pořadem vás budu provázet zase až do dalšího června roku 2022, kde bude opět prázdninová přestávka a poté opět od prvního týdne, kdy začíná škola, budu vysílat moje zprávy. Úplně stejně jako letos. Tak. A pojďme k tomu, co nás provázelo, tedy zprávy a veškeré publicistické pořady provázelo po celý rok. To znamená situace s covidem. Znova se začíná hovořit o tom, že možná přijde, já nevím koliká ta čtvrtá, pátá vlna. Znova se hovoří o tom, že pravděpodobně na podzim dojde ke zhoršení situace. Hovoří, hovoří, ale pojďme se podívat na fakta. Jsme ve zprávách. Ta fakta jsou optimistická, nejsou špatná. Přiznejme si to. Tady to číslo počtu pozitivně testovaných se v dobách nejhorší krize, kterou jsme tady mimochodem ve studiu televize Barandov tak trochu prožívali spolu, pohybovalo přes 10 tisíc včera. Bylo odhaleno pozitivně testovaných 81. Můžeme říkat, že je to zhruba stejně jako minulý týden, kdy bylo 107 a tak, ale přiznejme si, že ta situace je dobrá že ten nástup varianty Delta, o kterém se hovořilo, neznamená dramatické zhoršení. Ty další čísla, další grafy, na které jste zvyklí, si pojďme v rychlosti projet také. 8 000 testovaných což je poměrně hodně vzhledem k tomu, že 80 lidí bylo testováno pozitivně. Naše kapacity testovací jsou pořád zhruba stejné okolo 40 tisíc lidí, kteří mohou být jeden den testováni. Počet hospitalizovaných 48, pamatujete si na čísla zhruba 10 tisíc. To je prostě dobré. Další graf na jednotkách intenzivní péče 9 lidí, což je samozřejmě pro těch 9 lidí a jejich rodiny velmi vysoké číslo a ta situace těch postižených a jejich rodin je samozřejmě dramatická, ale tady byla čísla v tisících lidí. Je zřejmé, že naše zdravotnictví korona krizi zvládlo. Tak a počet zemřelých je bohužel přes 30 tisíc. To je to velké memento. To číslo 30 tisíc zemřelých je samozřejmě strašlivé. A my musíme udělat všechno pro to, aby dramaticky nestoupalo. Tak to je situace s covidem. A Očekává se zhoršení, já jsem to říkal na začátku, zejména z toho důvodu, že ve středu nastupují děti do školy. A ta, ty obavy z rychlejšího přenosu viru, zejména k těm neočkovaným, ty stoupají. I z tohoto důvodu se začíná hovořit o. nebo nezačíná se hovořit. Už se rozhodlo, že dojde k očkování třetí dávkou vakcín, protože ty, kteří byli prvně očkováni, to znamená z kraje tohoto roku, zejména seniori, pracovníci zdravotnic, ve zdravotnictví, sociálních službách, těm už podle odborníků klesají takzvané ty protilátky. A ta imunita, kterou mají po prodělaném očkování nebo prodělané nemoci a poskytnutých očkovacích dávkách klesá z tohoto důvodu od 20. září. Se začne očkovat třetí dávkou. Samozřejmě začne se s těmi, kteří to potřebují nutně, to znamená ti, kteří byli očkováni jako první, zejména seniori. Tak, tolik krátké zpravodajství a přehled toho nejdůležitějšího ke Covidu. A každý den v tom budeme pokračovat. Tak. Další zpráva dne je podle mého názoru situace okolo státního rozpočtu. Víte, státní rozpočet, tedy zákon, zákon o státním rozpočtu, který se přijímá každý rok, je de facto soupis příjmů a soupis výdajů státu. Samozřejmě, že mezi všemi ministry je boj o výdaje. Každé to ministerstvo chce co nejvíce peněz, aby je mohlo utratit. Ministerstvo dopravy, ministerstvo průmyslu, ministerstvo školství, ministerstvo práce, ministerstvo obrany a takhle bych mohl pokračovat. Od toho je ministerstvo financí, aby nějakým způsobem ty ministry drželo na úzdě. Tahle ta debata byla de facto ukončena. A ministrině financí s tím, s tou představou státního rozpočtu šla k prezidentu republiky to s ním předjednat. A prezident republiky jí řekl překvapivou věc, že ten zákon pravděpodobně, pokud zůstane takto, s tím schodkem 390 miliard, který je v návrhu, souhlasit nebude. Víte, ke přijetí každého zákona je potřeba souhlas poslanecké sněmovny, je potřeba souhlas senátu a je potřeba podpisu prezidenta. S každou touto institucí, i když prezident republiky je jeden člověk, ale také je to instituce. Je to ústavní činitel a prezident republiky je svým způsobem samozřejmě instituce. To musí být předjednáno, protože ten zákon bude platit už od 1. ledna. Pokud by v jakékoliv fázi ten zákon narazil, ten nebyl schválen, tak už to bude časově obtížné zvládnout, aby byl od 1. ledna v platnosti. Pokud by totiž nebyl, tak by se muselo postupovat podle takzvaného rozpočtového provizoria, což si samozřejmě žádný minister financí nepřeje. A prezident republiky ministrině Šilerové řekl, že takhle ne, paní ministrině, takhle by to dál nešlo. Zdá se mi to málo úsporné a málo proinvestiční. A natvrdo jí řekl, že v takovém případě zákon bude vetovat. Ministrině financí dnes tedy řekla, že a přidá do investic 10,5 miliardy a vzkázala to prezidentu republiky, jestli s tímto to uspěje a prezident republiky tedy dá palec nahoru, takzvaně. A v případě, že ten zákon schválí poslanecká sněmovna a poté senát to podepíše, to je velká otázka, na kterou prezident republiky i my se budeme snažit odpovědět v příští dnech. Tak, to bylo to nejdůležitější z mých zpráv, které, jak jsem říkal, vás ode dneška budou provázet až do příštího června. Děkuji vám za pozornost.